Přistoupíme k složení slibu zastupitele. V souladu s paragrafem 69 odstavec 2 zákona o obcích vyzývám přítomné členy zastupitelstva ke složení zastupitelského slibu a upozorňuji členy zastupitelstva, že případné odmítnutí složit slib nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Nyní vám přečtu slib zastupitele. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákonem České republiky. A nyní přistoupím k jmenovitému vyzvání vás, zastupitelů, po složení slibu. Nejprve složím slib já, Pavel Bartoš, slibuji. A požádám pana Kladníkovou. Slibuji. Jestli byste tady tak hodně podepsali zde přítomný slib. Normálně, když se, budeme se pochodit. Inženýrka Tereza Hrnčí. Thank you.
Inženýr Roman Šifr. Slibuji. Inženýr Vladimír. Slibuji.